poprvé se mi utkání v této sezóně nehodnotí samozřejmě moc dobře, protože jsme utrpěli první porážku soutěži. Musím soupeři pogratulovat, protože v druhém poločase zahráli výborný fotbal a myslím si, že vyhráli zaslouženě. My jsme bohužel prvních 15 minut druhého poločasu nezachytili, no a tam se bohužel lámal chleba. No. Pak jsme v konci ještě snížili jen 3-2, ale už bylo málo času. Soupeři můžu jenom pogratulovat, protože myslím si, že po celý utkání měl více hry. My jsme v některých momentech bohužel nebyli tak aktivní vepředu, jak bychom chtěli. Jo. První poločas jsme zvládli docela dobře a čekali jsme samozřejmě nějakou breakovou situaci ve druhém poločase. Ta bohužel nepřišla a super utkání vyhrál. Myslím si, že zaslouženě. Gratuluju mu. Takže hodnocení dnešního zápasu, tak jsme rádi, že jsme dokázali zvítězit. Bohužel první poločas jsme prohrávali 1-0, kde jsme vytvořili jednu hrubou chybu, po který soupeř potrestal, kde jsme včas neobsadili soupeře kolem vápna, nechali jsme v klidu zakončovat soupeře. Zaplať pánbu, druhý poločas jsme pokračovali v naší aktivní hře, vytvořili jsme si velký tlak na soupeře a přicházely šance a zaplať pánbu jsme začali proměňovat, dostali jsme se až na vedení 3-1, kde jsme ten zápas dokonale otočili. Bohužel za tohle stavu jsme měli ještě 2 100% šance, mohli jsme potvrdit výsledek na 5-1, jsme to zdramatizovali v posledních minutách zápasu, nechali soupeře snížit na 3-2 potom jsme to už dokázali teda uhrát to vítězství dnešního zápasu. Připravovali jsme se na to, že v druhém poločase na nás skočej a budou se snažit to co nejdřív otočit, ale bohužel jsme nezačali vůbec dobře a nechali jsme se zatlačit a brzo jsme dostali asi bohužel zaslouženě góly. V druhý půli jsme řekli, že prostě většině zlepšíme pohyb a lepším ty centry a že se tam prosadíme, co se povedlo. Myslím si, že v druhý půli jsme dali 3 góly. Šanci jsme měli tak na 7-8 gólů možná, takže spokojenost, 3 body doma. Věděli jsme, jak Třeboratice hrajou a bohužel jsme asi úplně nesplnili trenérovy pokyny a po individuálních chybách jsme dostali ty některé hloupé góly. Tak já si myslím, že mluvit o tom, kdo je po tomhle utkání favoritem na první místo, ještě trošku předčasný. Myslím si, že tam je víc týmů. Favoritem na první místo v této soutěži, myslím si, že tam bude 5 týmů, který o to můžou hrát za tím, co jsme hráli, což jsou Uhelný Sklady, Čavka, dejme tomu Královice, my a samozřejmě Kopanina. Na Přebor to byla taková lepší průměr, myslím si, že to nebyl to úplně vrcholný výkon v obou stran, myslím si, že oba dva týmy dokážu já lepší fotbal. Lepší standard Přeboru, ta tráva už je trošku hrbolatá, čili možná se třeba už hůř kombinuje takhle ke konci podzimu, ale bylo to svižný tempo, bylo to dobrý, byly šance, lidem se to asi muselo líbit, byl to zápas jako každý jiný a myslím si, že od nás nikdo se nemusel nějak zvlášť motivovat, hrajete proti prvnímu, takže tam necháte všechno. Nebyl to rozhodující zápas soutěže, byl to zápas jako každý jiný, samozřejmě bylo by nepříjemný, kdyby Kopanina nám odskočila na 9 bodů, takže jsme je stáhli na 3, takže pro nás z tohle ohledu dvojitý vítězství. Myslím si, že se potvrzuje po dnešku, že favoritem na ty přední příčky si myslím, že zůstáváme furt my s Třeboradicema, Královicema a myslím si, že Překvěl vypěl dobře hra i z Braslav, kterou příští týden přivítáme u nás na hřišti a myslím si, že se na to utkání určitě připravíme líp než dneska.